Zdravím vás, lidičky, je zde 12 u mikrofonu, tady teď hrát nebudu, jsem tady s kámošem takhle, hrát nebudu, předám to tady kamarádovi, co sedí vedle mě, ne, co sedí na druhé straně. A teď se, můžeš se představit, prosím tě? Aspoň. Já? No ty? Já? No a ty? Jaj, ahoj! Ale však mě spoznaj v druhém videu, to předošlo. No to nevadí. A já jsem Teo, no. Takže Teo, jestli mi říkám. Jsem se představil. No dobrý. Tak teď vám dám představit kámoše a já to možná sem tam budu komentovat, jinak ne. No tak. Takže Tomáš usedá za knipl snajpa a jde lovit Tea. A já nemám lucky, takže rest in peace. No, on si tě dá třeba možná devítkou, jestli ji najde. Uvidíme, jak se moc bude za... Moc velká mapa. Není, je akorát. Můžeš... Můžeš se schovat kamkoliv, ale přitom vidíš do všech stran skoro. Oh, Tomáš je dole. 1-0 v hokeji. Pro Rusáky. Ale já jsem on ne Angličko, čiže jsem já Amerika. No to je jedno. Ops, jedna je... neskoro jsem se registroval. Vyrovnání v půl minutě. Prvního poločasu. Ne, neskoro jsem se registroval. Oj, tak to bylo, chlup. Tomáš si ho zkusí vyndat kudlou. Což nevíme, jak to dopadne, ale jak je vidět ze záznamu, jde opačným směrem. Vánoce jsou na druhou stranu. A pivo na tu protější. Někde tady. Ne, teď normálně. Zatím je to 1-1. Říkám to správně. 2-1. 2-1? Už? To jsem si jenom odskočil do toho, do kuchyně, pro čaj. Já jsem ho viděl, jsem tě pobyvat nožíkom. No. Teď na infarkty chytají. Že kde... Lebo hit dostal, to je jasné. Já tu pobehujem s Diglom jako velký taký čuňo. Hledám ho tu. A ty máš ještě kilo, on má 56, pokud nenajde darček. S healou. Mám 50. 50, no, tak to je zajímavý. Teď kdo z koho? Lebo já jsem ještě, keď jsem se po něm rozběhl nožíkom, tak on má ještě trochu za sniperkou, tak proto mám 50. Jasný. Řekl bych, že jste kousek od sebe a běháte jak ty myšky v tom, v ty hračce dokola, nebo křečci. V tom kolotočí nebo co. Tak hej, no, nemůžem za to. Za co? Dajme si, že budeme jen v středě, ne? No hele, nech, to by šlo, no, někde prostě poblíž, abyste se... A? Abyste se našli to. Vůbec. Já jsem myslel, že seš to ty a on to byl list. Ježišmarja, teda si mě zaujal. Ne. Ne. Ale vypadalo to dobře. Se sleknul, viď? No, trošku. Dá se povedať. Hej, počkej, nabijem ti zbraň. No. Jo.
Tak ne, no. Takže, 2, Já jsem 3. zobral zbraň. 3, 2. Nechajme na posledu. Máš si tam, je tvoje poluka. Myslím. Infarkt za 3, 2, 1. Jo. Hele, a ty sračky budeš uklízet, jako jo. Já jsem si tam čerstvě vytapetoval podlahu. Ze dřeva. Jasný? To já jsem vytapetoval. To mě hovoríš. No na tebe, no. To jsem vytapetoval. No dobrý, tak ne červeno, ale já mám radši modrou, anebo takhle světlou. Ne, si dělám prču. Mluvíme rusky a přitom česky. Je nám na tom... Kde pak to seš? Nějaký výcvikový tábor? Je nám na tom hezky. Ne, ty vole. Tě bere bez skoupu. To je dobrý. Tomáš si to snažil risk. Tě... Bral tě bez koupu, že jo? Musíš jen zmáčknout Enter. Enter, Tome. A dvojku. Počkej, Nego. Nebo trojku. Sorry, já jsem nedělal. No. Dělej, doběhni, ale jsem Nego, on má bazuku. Dělej. Dobře. To bylo, jak se to home run, ne? Nebo už ty nemí ze čeho lečíme, nebo čo to je. Hm? No teraz je po mně. Přeby se. Jo, to je honíčka dokola, kdo dostane babu? Nás to máš. Já ji nechci, tu babu. Dobře to. Myslíš, že jako, že bude na stejném místě na tebe čekat, ne? Kolko ti zbylo? A, pětica. Kurně. No. Nemám náboje, musím zobrat těca. Děkujem za náboje. A, blíž? Je to zábavný, co? Ne, já nevím, proč mu... Pakaži, pakaži, nit mě rum, bla bla lublum. Tak zápas se obrátil, je prospěch. No, kde jste, kde je? Haló, je ten chorový chod, hm? Hej, to jsou, kde jste to? Kde jste to vzal, tu se vzal, na červený sánka se vzal. Ó, konečně. Santa Claus is coming to town. For kill you. Killing a spree. A to jako prvé na YouTube. Tohle to? Jo, dám. A lose. Neboj, že dám to. Ale to kde se tam zjavil, bože, pozírám obě dvě vchody a nikdy. To tam nějak zvláštně vždycky pro bendí. Ne. A víš, co mě štve, že to snad ani na kolečku nejde přetáčet, nebo jo? What the fuck? Ty vedeš, jo? No. 150 ku 30, to máš aspoň 50, 60. 160. 160. A on už je konec zase, že jo. Ještě máte pár sekund na zabití. Já ne, on.
A se na to hezky dívám jako divák, což je zábava. Podle mě může, utěž mi to je jedno. Už mi to je jedno. 170, dobrý, no. A pečo. Tě střílel do nosu. Super. Tak jo, zase někdy lidi. Je zde 12 a Teo se s váma loučej. Že jo, Teo? No.